Dobrý den! Vítám vás na tradičním vánočním školním jarmarku. Jako první se nám představí děti z mateřské školy z oddělení Hvězdičky a zatančí nám mazurku na píseň Mravenčů kolebavka. Věříme, že vy se ukolebat nenecháte. Přicházejí Hvězdičky. Tak, Hvězdičky už se chystají a už tady jsou jenom pro vás. Slunce šlo spát, za hromádku klád, na nebi hvězdy klíčí. Už nepracuj, mravenečku můj, schovej se do jehličí. Slunce šlo spát, za hromádku klád, na nebi hvězdy klíčí. Už nepracuj, mravenečku můj, schovej se do jehličí. Máš nožičky uběhané, tak těžký. Pojď, lůžko máš odestrané, v plátku od macešky. Spinká a sní, mravenec lesní, v hromádce u kapradí. Spinka sám, s maminkou je tam, ty kadlama ho hladí. La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la la. Lesní hromádce u kapradí. Nespinká sám, s maminkou je tam, ty kadlama ho hladí. To byly naše malé hvězdičky, ale pozor, hvězdičky ještě nekončí a zůstávají tady s námi. Já se zeptám, máte rádi rock and roll? Tak pro ty, kteří řekli, že ano, tak jim můžu říct, že jsou tady na správné adrese, protože teď se trošku dostaneme do varu. Teď to bude trošku řádit tady na tom parketu, protože nás čeká skladba rock and roll od Uja Lupa. Hvězdičky! Hey!
jsem. Thank you.
Tady cestujeme na skladbu Sile Dio, které víme Echo, překladu Proč mě ještě máš rád, zatančí děvčata z první A po vedení paní Škrabalová. Tak, holky, pojďte na to! I hesitate, what would mama say? Mama's
have a vision, but you're helping me to see. If I'm on a dangerous mission, I am sure you rescue me. Mama, help me, I'm not sure. I'm not choosing the world. I can't clearly see the signs, but I have to try. Pod vedením mé milé kolegyně Ivity Vrákové a zatančí nám na skladbu a kapela. Takže z hůru, klapky máte do sluného Španělska, jdeme na to! Ako veľmi to je jedno, my sme sa
pleasure through my feelings.